to je Pavel Ploučník a Vítek Hanulík, mé jméno je Ondra Kozák. Děkujeme, že jste přišli si poslechnout naše rady nebo co. Vítku, trošku si to možná dej vejš, když budeš mluvit, aby si byl slyšet, protože pak se to bude nahrávat z toho. Jestli máte nějaké dotazy teďka, tak jsem s nima a že jinak vymyslíme my dotazy sami na sebe a nic osobního teda, jo, takže když tak něco, co se týká mandoliny, doprovodu, sol, melodii, jak se hrajou akordy, nebo něco takového. Pivo. Můžeme se bavit i o nás. To zase bude nějaká blbost, Kozo. No, ale to ani jedno. Já už nemůžu, jak se podívej. Jako zaživo. Poslední jojo efekt mě z toho vylečil. A mám několik lahví kotelky, Kozo, ale... Vy dva máte z rodní mandoliny něco? Ze zadu. Nějaký ten kryt? Jo. Tak co to je, k čemu to je dobrý, kde se to dá sehnat? Je to dobrý na to, že si netlumíš tělem vibrace zadní desky. Jo, prostě... Pouští basy. Z mého pohledu to líp hraje prostě, no. Měl jsem to teďka někdy sundaný nedávno a byl jsem překvapený, jak ta mandolina blbě hraje bez toho. Ale na druhou stranu jsem zase krásně cítil jakoby její vibrace jakoby na sobě, jo? Že to má, taky to má jako ten jako efekt, že vlastně trošku ztrácíš ten kontakt s tím nástrojem, jako, jakoby s těma vibracema, jo? Ale stojí to si myslím za to, neříkám, že to je jako nutný to mít, ale když se pojáš dneska s tím hraje, jakoby většina mandolinistů s tím hraje, protože prostě opravdu jakoby ten nástroj je tak malý, že tím tělem se celou tu zadní desku zatlumíš a ta prostě potom nevibruje. Dělá se to i na kytary. Ale tam ten efekt není tak jakoby výrazný. Záleží potom taky, jak to držíš. Když držíš nástroj třeba jako Pavel, tak nebo když ho držíš jakoby na jednom rameni, že jo? Tak prostě, prostě, takže to máš takhle. Tak tu zadní desku máš volnou prakticky, jo? Ale když to držíš jako kytaru, tak to máš zatlumený. A kde se to dá sehnat, totiž v Americe se to dá sehnat normálně, jako jmenuje se to Tone Guard. Tone Guard. Jako, bodyguard. Je to něco Tone Guard, ale je to jako přesmička, že Tone Guard, G-A-R-T, myslím, jo, nebo Guard. Ale jinak to vyrábí u nás i některý už šikovní lidi to dokáže slavit. Pavel Krištufek to je... Myslím, že to dělá Eda nebo Pavel Krištufek, to dokáže udělat z kovů, jo. Eda nebo Pavel Krištufek, toho mi to posvařovali, je to teda hrubší, ale je to levnější, no. Takhle jako. Může se to říkat. No, takže to je jakoby to taková vychytávka, no. Bodyguard, Tone Guard. Máme tu kytaristu. Chceš se hrát sama? Můžeš, jestli chceš. Pojď se zahrát. Jako je, vždycky je to dobře. Já věděl, že přijde. Musím vyhovovat moje kytara, ale... Nějaký další dotaz? Tak dáme nějakou ještě jednu a pak třeba vymyslíme jednu otázku. Něco takového? Já nevím. Jsme G. Můžeme být něčem jiným? Já hraju, nevím. Třeba tuto. Thank you.
který vychází z doslovek melodii. Ano. To znamená, že když lidi přijdou na mandolinovou dílnu, případně houslovou, tak všichni říkají z fiddletunu, což je dobrý. Jenomže většina těch fiddletunů nebo tančních melodií má původně text. Takže vlastně pak přijdou lidi, aspoň teda já jsem tak viděl. A pak jsem neuměl zahrát ona písničku solo. Mě jde o to, jako jestli prostě jak si vytvořím vyhrávku a solo ona určitou písničku, jestli vás to někoho zajímá nebo nezajímá. Určitě. Je to hlavní. Jak to děláte vy? Jak to děláte? Já si to... Já se v tom občas ztratím. Ano, mi skupně si nahoru budu, protože to ono, ono je důležitý potom, když se člověk třeba ztratí, tak jako podle doprovodu se vrátit. A tuhle písničku, když už člověk zná tu písničku, tak je to v pohodě, když ho nezná, tak musí počkat pár kol, aby ho poznal za těch pár kol, a pak si udá. A každopádně je dobrý začít nějakým melodickým prvkem, že jo? To jsme říkali na kytarách. No. A pak se držet jako harmonie. Každopádně ty fiddle tunes, ty jsou takový hodně melodický. A některé ty melodie jsou košaté a je riskantní odbočovat moc z nich jako pryč. Jo. Takže někdy je dobrý se jich držet víc. Takže kde jsou třeba Blackberry Blossom, tam je dobrý třeba hrát tu melodii víc. A, aby... Ano, tam je to třeba. Ale jako tady jde o to, že třeba máme píseň, je třeba dobrý mít jedno solo třeba jako to dělají americký fiddlery, jo? Většinou hrajou od každé věci samozřejmě x verzí, ale jedna je naprosto transparentní, když jim někdo... Melodie. Ano, když jim prostě někdo řekne, začneme houslema, že? Tak to musí být melodie. Ano. Hmm. A prostě to druhý může být košatější, jak říká. Ale ty jsi říkal, to je dobrý celkem, že vlastně fiddle tunes se hrajou celkem snadno, protože tam ta melodie je celkem dost jako členitá, že prostě se dá hrát jakoby jenom ta melodie, jakoby. Ale pak jsou písničky, kde jakoby se zpívá melodie a tam se vlastně nic neděje, jako. A to jsou najednou čtyři takty, prostě je tam jeden tón. To je úplně nejtěžší, co můžeme. A co zahrál jakoby za to, že jo. Tak jsou jakoby techniky, které jakoby na tu mandolinu používáme, na každý nástroj jsou některé, že? Tak já nevím, jako kdybych tam zahrál a nechal to znít, tak si někdy budou myslet, že to je jakoby chyba, jako jo. Tak já tam můžu přijat takový ten shuffle, jak znám z hosty. Jedna dlouhá, dvě krátké. A už mám jakoby obohacení. To je třeba jedna věc, co mě napadá, jo? Ještě to podporuje. A ještě to podporuje, jasně, no, pokud to zahraju do rytmu. A nebo můžu hrát na všecky ty, na všecky. A nebo můžu hrát ještě hustěji, a to je důvod, proč jsem si Pavla, proč jsem ho tady chtěl. A to je tremolo, že hraju ještě hustěji, než jsou ty osmíky, jo? Že ty máš ukázkovou pravou ruku na tremolo. Ale jsou sola, který zahraješ tremolem, jsou sola, kde to tremolo, do toho můžeš nějakým způsobem za... Ale jsme v Gčku, to je... I love the colored fire from home. Prostě takové neuděláš věc a chce to cvičit ve všech tónách, jo. Protože my hrajeme ve skaporastru a každá tónina má prostě určitý epický, který je třeba za... hrajete vlastně ze stejnou kostrou, ale třeba v A-duru budete používat typický A-durový věci, že jo? Protože hrajete třeba, když pojedu tu samou píseň, jo?
Takže tady budu hned, když mi v Bčku, tak jedu vlastně z tohohle. Takže jedu. Dominanty tady těch prázdných strun. Jo. To nové. Je to naprosto typický, dělají to fidlevy. Prostě. Jasně, že pohodě. No ale tak to se povíme o levé ruce, která jakoby teoreticky jakoby v tomhle tom je celkem jednoduchá, protože vlastně hraješ jakoby melodii vesměs, jo. A je otázka, co teda s tou pravou, protože to mě právě zajímá u těch mandolinistů, každý to hraje jinak. Ty třeba tohle, nevím, jestli tomu říkáš tremolo, jakože... Ale ono to je tremolo vlastně, že hraješ jakoby... Že hraješ osmínky, jo, ale dá se to hrát jakoby triolách, anebo ještě šestnáctinkách, jakože. Jo, že to je tak rychle, vlastně jednou tak rychle, anebo to je jenom o třetinu tak rychle, jako v triolách. Je to vlastně, Anebo to jsou jenom osmínky. Takže třeba Adam Steffi jako říká, že radši hraje to jakoby méně těch not, vlastně ty osmínky, tak jak hraješ teďka, protože to je rytmický, jakoby je to zřejmější, zatímco když se pustíš do těch triol, jakoby... Ani nedokáže, nám ten jazyk nedokáže tak rychle, ale jakoby ta prvá, ta druhá, ta třetí, ta čtvrtá, jo? Že to, že to těch jakoby... rychlých tremol se pustíš v pomalejších písničkách. No, jasně, no. Je... Takže hustější tremolo hraješ, ale když je to pomalejší věc. Třeba o nejznámější věci, kde se využívají tremolo, jo, je klasika. Můžu normálně... Ne, já si myslím, že to můžu předělat i do celý jmeny. Vlastně základní tremolový, pak se vlastně využívaný. To je v C-čky, zase v C-čkovej ten úplně tradiční partie. Třeba, že jsem se to ještě nenaučil bez opěry, tak se... Ale zase dokáže jako hodně rychle takhle. Jako jo, ale tak je otázka vždycky, kdy přestat, když je ta doba, jo, třeba... Jo, to je takový tremolo, který je v hodně pomalejších písničkách a tam musíte dávat bacha, kde je další, další nota. Už jsem to, ano, on ty, už jsem to pochopil. Ale mě by zajímalo teda pravá ruka, ještě pravá ruka u těch tremol přes štěch. Já to dělám takhle blbě, já to trsátko v podstatě takhle nakláním. Já ho nemám standardně, jak... Možná opak. Já mám takhle. Opačný stůl. Já mám ve třech, něco jako od Tim O'Brien, jo. Jo. Jsem si všiml, že to požádal, že já ho takhle natáčím, jo. Máš ho uvolněný teda? Lítá to v té ruce, jo? Ter... Zkus to zutím, hele, to jsem se probudil v loni a měl jsem to v mandolině, takže až se přihlásí majitel, jo, tak nebude mít nic. A já to zkusím zutím, hele. Je to v rukách, je to v rukách.
To není špatný. Sádka, já mám taky. Jenom třeba, když pojedu takhle ve všech polninách. Ve všech polninách, protože vlastně zjistíte, že nehraje, že i když hrajete solo ze stejnou kostrou, i když měníte polniny, nehraje to stejně. No jasně. Jo, takže prostě jim se naučíte vlastně zároveň i ovládat hmatník, že jo. A když třeba to, já nevím, 20 měsíce nemáte v ruce, jako třeba já, takže tak i potom vlastně si sednete a zahrajete a nevypadáte jako úplný blb, že? Prostě tady to chce to mít jako... Takhle, tak máte vy nějaký dotaz, co by vás zajímalo? Ohledně hraní, nástrojů nebo muziky obecně? Trvalo se bude učit. Dáme nějakou jinou, dáme třeba pomalou. Rychlou. Jakou chceš? Jakou střední? Když jakou máme? A to ten daybreak? Daybreak Dixie? Ty, já už jsem nehrál, ani nepamatuju, ale můžu. To je šílená. A on mi? A vy hrajete tu? Tuhle verzi nebo? To je původní. Už dáváš, hele. Daybreak. A původní verze standardská je. To ono je. Ale říkám, původní verze je tu ta standardská. No nic, tak budeme dát. Jakoukoliv. Tak se nejde. We'll be right back.
Prosím vás, taková malá věc, jako je, no, určitě to všichni znáte, ale říkám, pozor na techniku pravý ruky. Pak máte hráče, který vám zahrajou tohle, ale z tohohle jim neleze nic. Prostě vyloženě cvičit, aby byla dolů, palec nahoru, aby prostě vám z toho klacku opravdu les tón. Prostě musí zaznít, protože vlastně pak, když já nevím, začne riffem, jo. Nebo jiný, tak prostě ten tón, prostě to musíte tak rozhejbat, že až nestojíte u toho sběráku, nebo někde přímo nalepený jako odsaz, tak prostě to PAčko se musí takhle rozvibrovat. A mě by zajímalo ohledně doprovodu, ohledně čopu. No. Hraješ jakoby vždycky stejně to? Hraješ to jako znělý, neznělý, nebo já, zkoumíš to všechno? Většinou hraju, já to dělám přesně obráceně, já mám takhle většinou, jo. Mm-hmm. Takže já mám... Tak kdy jsme? Tak když jsme rozkej ten, jestli zvíte, on začíná houby zahrnout. Je... Bude. Umíš tím, že pustíš. Ano. Prostě. Jo. Ale zase třeba někdy třeba, když třeba děláte, takže vlastně můžete i v tříš, je to výhoda, je v tříš krťákách, nebo v těch třeba, když hrajete, já nevím. Budu smít lip a jde prosím. Že tam dáš tu znělou první dobu, jako. A ty to můžeš hrát i v obě dvě. Že vlastně nahradíš případně nepřítomnou elektrickou gitaru v těch rytmických těch a zároveň i ten country bubínek. Takže je to úplně nejlepší na countryový standardy. A to umíš i... Dobře, a vždycky... A ty hraješ vždycky jakoby uzavřený ten akord, žádné prázdné struny, jakoby tě nezespíval. Jak kdy, no, protože když je... Tak to nemáš jak akord. Jasně. Ale když ho máš, tak prostě musíš tady dávat bacha na tu volu. Protože ty třeba tlumíš normálně prstama tady těma taky, že? No, pouštím to někdy, když jsou čtyři prsty, tak to jinak... Jinak nejde. Ne, jasný. Ale když hraju třeba tyhle ty na těch třech strunách, na těch... Hodně využívám to malíčku teda, no. Jo. Pro jistotu. Jasný. To jsou i tak. Obecně Ondřej platí, že prostě každý, ať se snaží, na ten nástroj prostě nejefektivnější, nejúdernější, nejlepší zvuk. Že když začátku nepřitlačíš, tak pak nemůžeš... Tak jemnější, jako spolehlivě nezahraješ, když to... Jasně. Sam Bushberry tlumí jako pod obojí, že tlumí i levou, i pravou, nevím, jak to dělá, ono se dá tlumit i pravou. Tak to jako... A když to jak zkombinujete, tak to zní ještě víc dunivě, no. Ale u nás to nikdo nedělá. Až čas, pojď se zahrát s náma.
Ten malíček je dobrý kvůli, kvůli tomu té pojistce, že vám tam nezazní ta prázdná struna, no. Teď, teď by tam byly dvě prázdný, že? A s tím maličkem? To je pojištěný, jo. Jasně. Tlumit, ale jo, a kdy tlumit? To je taky otázka, někdo čopuje takhle, že jo? To je jako jedovatý, tak tlumit dřív, no, prosím. Prosím tě, takovýhle jako tvrdej čop. Paradoxně, paradoxně jsem ho slyšel od Lozna, jo, že ano. On ví, kde ho, kdy a kde přitlačit, že jo? Ví kde, no, ví kde. Jasně, no. Dám jako pomalou. Třeba... Tyro? Jo. Máte nějaké přání třeba, co byste chtěli slyšet? Nebo jestli nemáte dotaz, máte dotaz, tak se ptejte. Třeba by Felix Renčo zatím taky povalí docela na stůl vyhrává. Jo, já myslím, co bys tam hrál? Tak to je volá. Víš, co bys tam hrál, tak to je ideální skladba právě. Zkušenosti s tremolem teda, teď jsem zjistil, jsem zkušil jsem jako na klobouka trošku. Negativně. Mám teda štěstí, že mám tady takový ten, to se jmenuje taky tone guard, ne, to je iný guard. To se jmenuje fingers. Aha. Nebo pick guard. Pick guard. A tak já ho mám tady jako výš, ne, on bývá většinou výš, že jo, a ty jsi hral níž, že? Trošku jakože, to mi vyhovuje tady celkem, já bych těma nechtama, kterýma hraju na klasickou kytaru, bych dodrásal přední desku úplně. No, je to protože, proto je to jako dobrý, ale mým cílem je někdy jako aspoň do důchodu se naučit bez opěry, ono je to pak svobodnější, že? Ale zatím jsem to nedostal.
Já bohužel vycházím. Já bohužel Vítko, jako já mám vždycky takovou blbý zkušenosti. Já jsem jako třeba začal střílet a zjistil jsem, že čím víc pitomostí na ten kvér navěsíš, tím víc jich můžeš ztratit nebo rozbít. A jakmile ta možnost je, tak... To nestratí. Se tam přišel pomalý, tak pěkně. No. Je pravda, že tady, no, je tam hodně blbostí. Ne, tak ještě... No, ale tady jste zmínila, že tady příspěvky, to je tam jako z důvodu toho, že když to designovali v té době, tak si musíte představit, jak vypadala normální mandolina. To byly ty italský, jo, kteří měli plochou desku a neměli žádný takovýhle šroubovací kobylky. A když to bylo ten nástroj, byl normálně seřízený na tu standardní mandolinovou hudu, tak to vlastně bylo jako na kytaře, že máte vrchní desku, na ní je nalepený hmatník a tam je nějaká mnohem nižší kobylka než tohle a skutečně u Gibsona v těch originálních jako dobových materiálech tato věc se nazývané pickguard jako u kytary. Tam je to kvůli tomu, aby to bránilo tu desku před tím tesákem, ale nazývá se to fingerrest a my jste si o tom mohli opřít ty prsty. Akorát, že na těch originálních Gibsonech ta věc byla posazená vejš než takhle pod tím hmatníkem, jak to bylo. Je to měl zároveň takhle. Mělo to v podstatě zároveň s hmatníkem, jak u kytar to bylo, u jako těch archshot kytar, tak u těch mandolín. Takže to hodně lidí z toho sundalo, když se to začalo používat, protože jim to tam vadilo, je to moc blízko tý struny. Ale teoreticky, když to máte pod tím hmatníkem, tak je to jako na kytaře. Je to super takhle, no. Je to parádní, že to je, vyhovuje, fakt ta výška je parádní. No. A ještě to chycený tak nějak o ten hmatník. Nedotýká se to jinde než tam, je to jinak než to originál. Je to nenápadné. Dáme tohle? Jo. Bože, no.
22 prašců a ani jsem to netrefil. Je to málo. Tak kvůli tomu jsem to si nechal udělat. Jo, počkej. Ne, vyšlo to jako, ale... No. Takže to není jeho chyba. Jo, je to moc. Tak jo, jestli máte ještě nějaký krátký dotaz, nebo dotaz, který vyžaduje krátkou odpověď, tak jsem s ním. A jinak... jinak dáme asi možná ještě třeba jednu a... Má někdo něco? Ohledně mandolín. Jestli máte taky takový ty přesádka s těma dírkama, že čím víc jich zakrýješ, tím rychlejší to hraje. Co je to ten menší odpor vzduchu? Já myslím, že to bylo odpor. Já jsem to měl, ale to... Já jsem to měl nepodle. Já nevím, já se s tím... Já nemám rád velký přesádka na mandolínu, na kytaru v pohodě, ale na mandolínu ne. Takže ne. Já dělají i menší vlastně, ale... Mě ty díry vadí. Díry taky mi vadí. Dáme Angel and Baker? Tak jo, tak jestli nemáte, tak dáme ještě jednu a děkuji vám za pozornost. Angel and Baker.